Tamhle. Ne, tamhle. A tamhle. Tamhle taky. Tamhle taky, no, ale úplně všude. Promiňte, fakt nepřipadáte všichni úplně stejný. 50 odstínů žlutí. Napsal ho tak, jak si myslel, že bych ho mohl dobře zahrát. To znamená, že je takovej šťavnatej. Docela jsme si vymýšleli potom ještě cestou toho natáčení, že by bylo docela zajímavý nechat tam takový tajemství toho, že nevidíme moc, co ten chlap má jako za sebou. Že moc nevidíme jeho zázemí, že prostě se nám někde vytrčí, protože ho tam dosadili a už z toho je trošku nasranej a už z toho trošku vlastně jako machruje, protože on je přece ten tam nasazený, ten jediný správný, kdo to správně vyřeší a tam jsou jenom nějaký obyčejní policajtíci. Zapisuje někdo tyhle brilantní teorie, bylo by škoda, kdyby o ně svět přišel. Přemíra korektnosti mi přijde taky nějakým způsobem vlastně jako rasistická, škodlivá. Samozřejmě nejsem rasista a nic se nemá přehánět a myslím si, že ten film ani nic moc nepřehání. Co pak to asi dělalo, když to ještě žilo? Štěkalo nebo mňoukalo? Tak to ochutnejte, ne? To ani náhodou. Něco, co voní jak starý vypuštěný vzduch z pneumatiky, nemůže chutnat dobře. Jak to můžete vědět, když jste to neochutnal? Ani ono se neochutnal. Ono se strašně těžko asi odhaduje, kdy ten rasismus může ublížit a kdy ne. A ve chvíli, kdy neubližuje a vlastně baví obě strany, i tu dotčenou, i tu, která se o to otírá. A dovede to ten člověk ještě i vztáhnout na sebe, tím, že jsem malej, tlustej, zrzavej, starý, plešatej, tak vlastně na mě už může každý mít taky jako spoustu hlášek. Sport nemáte žádný. Fotbal, hokej ani. Co máte, co my nemáme? Moře máte, ne? Máte moře? No? Myslím si, že měla jako obavu. Rozhodně je taková pečlivá, takže měla velikou zodpovědnost za to. Navíc vlastně i Zdeňkovi pomáhala s těma žlutejma lidma. My jsme byli parťáci vlastně hnedle první den, kdy jsme se poznali a vydrželo nám to až do konce. Teda aspoň bych si troufal myslet, že by to tak mohlo být. Tohle nemusíme poslouchat, jestli nechcete. Já nejsem vybíravý. Co posloucháte vy? Nevím. Třeba Lanu Del Rey nebo... To je někdo tam od vás, jo? Ne, to poslouchají všichni. Všichni, jo. Tak já teda ne.